sloužíte u dálniční policie. No, to se... Žijete se do role Simira Gerchana a Bena Jägra. Tak, jedeme dále. Ty vole! Kurňa, ty vole! Počkej, tak kam mám je do říče? Jsi to rozmyslí, kreténe. No tak dívejte se na to, ale... Prosím tě, můžu odjet už... Hajzlem, jestli do prdele. Co ten tu jako robí, kurňa? Točí jak naše domovnice v přecíni. Se tam nemůže vlézt. Už to má s tím samozřejmě... Co ten debil tu jako? Co si jako myslíš ty fízle? Zaprděný. No jedu pytle. Kreténe blbý. No jak... Hajzle jeden. Zaprděný. Nějaký manažír. Kurňa, může se přestat hýbat? To je kreten. Ne, ale tečou tu velký prachy a rozhodně je nevrážejí ani do výkonu, ani do stereo, ani do laku. Tak do čeho tedy? Do prdele si je vrážejí. Nepodarilo se. No to nedám jako. To jste se asi posrali. Ne, Simire, pojďte se mnou do mé kanceláře. Šéfová je dneska nějaká zamračená. Si to chce rozdat na stole. Zdravím! Prý auto na odpis, to není na odpis, a na sráčku už rovnou. No, dobré. Pardon. Do prdele, já ani prostě nemůžu. Dobré, vypadni. Zase Mac Špek. Co to bylo? Domovníčin prd. No zase Mac Špek, vole, jeď, kurdete. Kurňa. No kurňa. Škoda, že jsem si doma nechal červený nos. A co máš teď mezi očima? Simire. Kokot, vole. Jedu já, vole. Ale blbě. Ty vole. Díky bohu za to. No to můžeš děkovat bohu, bo si přímo před kostelem, vole. 45% máme teprve odjeto. Škody už na krajíčku, jak by naše domovnice zavodila. Vole. Uni! Vole, co si myslíš? Ty pičo! Kurňa! Díky bohu, jsi v pořádku? Jo, nestarej se! Informace zjistit, co nejrychleji. Zjišťuji informace, ty babo zvědava. Co na tom dělám? No jasné, hrabeš se v říči tak akorát. Dobré, jeď už do hajzlu. Kurňa. Simire, Bene, chtěli jste se mnou mluvit? Jo, chtěli si to rozdat na stole, ty vole. To je moc dlouhé prostě. To vždycky se buď to otají tento poslední autobus, no ty vole, Salto Mortale, ty vole. Běž do prdele, ty hele, vole. Ju a hele, kurňa. Tak jako kurňa, ale na co tu jsou ti policajti, vole? Aby tu jen tak stáli a blikali si tu, vole, bez tak si tam žerou nějakou svačinu zasranou, ty vole. Tady toto je, to je opravdu cipovina největšího kalibru, ty vole. To se na mě nezlobte, ale to je fakt kokotina, jak mraky. Yeah, vole! Ale vy mě všichni zatrubte, to je opravdu jistota, že hned přestanu zavodit, vole, a půjdu domů s babinou štrikovat, kurňa. No! Kurve bele, to je chuj. Já tu hovno vidím na tom, kurňa. Co? To je debil. To nemá kolco, vole! To jsou čuráci s prominutím, ty vole. No tady se jim ztratíme jak nic, ty vole. No vole, to byla bomba! Tak by do něho naše domovnice navalila, kurňa. Tož kurňa, tak kam mám je do prdele, vole. Bylo to doprava, vole, jsem to viděl, kurňa. Kurňa, to je hajzl. To furt smykuje jak naše domovnice.
Jezus Maria kurňa, tady se vole člověk jenom dotkne. Dotkne se hranou auta nějakého krámu, co tam stojí zaparkovaný, vole. Jedu já, vole. No měř to už kurňa, hajzle. Dobré, hubu. Ty vole, si dělají za mě kozíska. No Erko, ty vole, na co čekáš, ty debile za... Ale k čemu ho sakra potřebují? K vykouření pér. Budeš mrkat, postavím ti perfektní auták. No ty mi ho teda nepostavíš, kamaráde. No, to je kus chuje normálně. Vole, zase pána šup se zďorbo zasrane. Zase ten SISP 420, kurňa. Vřítě. Kde toho chlapka najdeme? To nevím. Vřítě od naší domovnice. Na perro něho, ty chuju zelený. Zapnu si sirénu, kurňa. Ať vypadáme zajímavě. Jako pravý fízlovní, co nic nedělají, jenom jezdí po městě. Jedo řítí, zasraný hajzle. Chcete ještě někdy vidět svého parťáka naživo? A chceš, abych ti ty výbušiny narval do prdele? Pa je v autě. Do řítí, zasrané kurňa. Ne, nenašli ho. Prohledali všechny pokoje, ale vypadá to, že utekl. No, to jste celý vy, vole. Hlavně, že tu rveš jak posraná. Krávu, blba. Ježiš, tady kruhový oběsu, pardon. Já jsem to chtěl projet středem. Myslím, že nám vyhrožuje, Bene. Asi máš pravdu. Vystrašil tě? Ne. Posral jsem se až za ušama. Ale sledovat. Hele. Náhodou si aspoň nenechávám číst z ruky. No si necháváš číst z řítí. Klaus Esche. Klaus, vole, tady. Vypadá to, že ho přijeli vyzvednout. Až z Chile si pro něho přijeli, vole. To se vždycky tady od... No. Teď jsme dokonce rozjebali s prominutím tady, vole, nějakou karosu, nebo co to je tady. Za Iveco, vole. Plánovali útok na hotel, kde se dnes pořádá ekonomická konference. Ježiš, už zase ta ekonomická konference, ty vole. Jak? Sama ekonomická konference, kurňa. Jedu aj zukre, ten jeden zasraný. Myslíš na to, na co myslím já? Na sex? Jo. Myslím, že myslím na to, na co myslíš. Bože, to je chuj. Dneska se sere, vážení přátelé, teda fakt jedna báseň. Do prčic. Do píčic. No, tak to bychom měli. A máš to, ty kokote. No a ta, vole, centrála na nás sere ani nic neřekne, vole. Je do piče už. Netoč se. Kurňa, to je auto, ty vole. Je z Panda Shopu zasraného, kurňa. Tak, a je to? Máš ty... Hele, vypadni, ty kokote, vole. Zasrany. Vy chcete spolknout sledovací zařízení? Tihle chlapi jsou chytří. Ne, strčí si ho do prdele. Stejný jako vy. No, vole. Hřmí to tam, jak naše domovnice sere na záchodě, kurňa. Dělá moje kráska. Kouří mi ptáka. Pozor! Drž hů, to je si na ukázka. Tě si setřesu vajca brzo. Si mě nepřestaneš srát. Dal bych si panáka. V pracovní době? Jsi zbláznil, kurňa? No. Už je skoro máme. Ten je. Sakra. To je toho druhého. To je fakt chuj, jako ty vole. Vy ho zastavíte, on se odpálí, to je fakt kus chuje, normálně. Mají to pořádně značit, vole. A ne tu, vole, odboč, vole, za lavičkou doprava, kurňa. My pořád jenom, vole, někde závodíme, uhněte. Debilové. No ty, vole. Jsou zatáčky, vole, jak ve střevech od naší domovnice. To tam jak na D1, kurňa. Jsme tady, vole, auto jako nové, kurňa, absolutně neporušené, no, uspěli jste, tak ještě aby ne, vole, s mými profesionálními řidičskými schopnostmi.
Pokud se nám do toho zase nepřimíchají pracovní povinnosti. Ježišmarie. To bude v pohodě. No jasné, ještě si stěžujte. Nemám auto. V říti. Hned vedle tebe. Se reklama na trenky, vole. Opravdu. Opravdu bezvádné, vole. Auto na hovno, tak... No, vole. To říkám. Auto na hovno a tak musí přijdet reklamu na trenky, vole. To zadní sklo to vypadá, jak by nás holuby někde posrali. Vole, do kostela dají bombu. A to jsou jaké chuje? Děláte si prdel? Děláte si ze mě prdel? Kurna, tady je nitro? Ty pičo. To už nejede, vole. Netoč se! Hajzle jeden! Kurňa! No, předjeď mě ty. Buzerante červený, vole. Nebo ne? Jo. Tady osmička, máme problémy. Jsme na cestě do... Prdele. Osmičko, ozvěte se. No! Hej, to si děláte kozy. Jan Jäger, okamžitě do mé kanceláře. Někdo tady asi bude suspendován na pochůzkáře. Co jsi někdo dneska nedal? Vážení přátelé, jako chybí mi tak 5 vteřin do úplného nasrání. Kurňa! Páni, sebe a sami. Docela si to dáváte. Jezdíte často? Jo, občas. Jo, na tvoji staré, ty vole. Tak to vypadá, kde naše domovnice na hajzl. No to je v říti, vole. V zasrané říti. No. Spíš zesrané říti. No vole, to je chuj. No. Vole, nějaká přehazováčka, vole, implementovaná z kola. Vole, ani žádné Shimano to není, to je, vole, jaké si ťamano. Ty jsi dobrý debil. Ty vole, to byla bomba, kurňa. Hej, to si děláte, prdel. Počkejte, to si děláte kozíska, že já budu furt jezdit tady s tímto papa mobilem, jo? Tam nahoře, to budou určitě oni. Tak jde do prdele, vole. To je kreten. Paní kolegové, máte docela rozmárasené auto, nechci vám nic říkat. Burger, to nesmí chybět nikde. Ježišmarja, kurňa. No. No bože. Ježiš, pardon, ty vole, asi... Co ty děláš, vole, v protisměru? Ses posral? Co tu dělá? Ten chuj. Počkej, já už ti dám, vole, po té tvojí říči smeradlavé, vole. Tak. Ještě nějaké náboje? Už do piče. Jsem na suchu. Chuju. Nezáleží na velikosti, ale na technice. To říkal kdo? Pane bože. Někdo jsem to četl. No v porno časopise, ty vole, jaký si vole playboy, co? Dosáhli jste cíle hry, kurňa?